Dámy a pánové, tady Zeťu a chtěl bych vám strašně poděkovat za tento rok 2023 a byl úžasný. Takže chtěl bych říci, že to bude ještě více zajímavější. Chtěl bych ještě jednou říct a poděkovat svému editorovi Kramíkovi, i když si myslím, že nebude asi na furt, ale tak mu chci poděkovat. Hlavně, co tady lidem chci zkázat, abyste mohli dát odběr, protože mi to opravdu pomůže do překonání hranice 2000. A jestli se vám zdá tohle video trošku jako divný, tak netočím se scénářem, ale bez. Ale moje videa jsou takový jakože hodně takový informativní nebo i trošku nudný, takže bych vám chtěl hlavně říci, nesuďte dřevo podle dřeva, ale suďte podle obrazu. Nevím, co jsem to právě řekl. Ale chtěl bych vám říct, že v pondělí, středu, pátek a možná i neděli budu vydávat videa, možná neděli ne, každý dva týdny, každou neděli, ale nevím. Chtěl bych vám hlavně zkázat to, že se máte na co těšit a že toto je jenom začátek a není to konec, jelikož se stojím za tím, že YouTube je leky na to, abych se tady nějak jako vyzařil na téhle scéně, protože si myslím, že je lehký se dostat daleko, ale těžký se dostat dál. Myslím si, že prostě mám na to se nějak tady rozzářit na téhle scéně a myslím si, že jsem člověk, u kterého byste mohli mít odběr, protože jsem jediný, který se snaží chovat slušně na videách, čas na streamech ne, ale to nevadí. Tak jo, dámy a pánové, děkuji vám za zhlédnutí tohohle videa, bylo to takový menší informativní video a dejte odběr, like a zatím čus a uvidíme se u dalšího videa, zatím čau.